Nilsen a Hellebuyck vyráží a ještě jeden zákrok amerického brankáře. Teď dá musí vyrážet, ještě Brock Nelson se dostal k puku. Rychlá otočka a je to tady. Američané vedou 1-0. A kolem Folka se teď protáhl Frederik Storm. A ještě přihrávka, není to gól. Je druhá americká formace. Stále Jimmy Vesey, Jones. A nakonec bude pálit Murphy. Ještě se tam tlačil za dorážkou. Jimmy Vesey. Murphy. Souboj s Patrickem Bjerkstrandem. Arkobelou. A hale se líbí tenhle vyrovnaný zápas. Dánové zatím... A vůbec všechny tyhle slabší týmy. Teď dá musí vyrážet. Ještě Brock Nelson se dostal k puku. Rychlá otočka a je to tady. Tak jsme to Američané asi vedou 1-0. A prosazuje se jejich nejlepší střelec Brock Nelson. Útočník New York Islanders dává už svůj čtvrtý gól na turnaji. No, vůbec nic nenasvědčovalo tomu, že to Brock Nelson stihne kolem té branky. Vypadalo to, že dám je pevně postavený na noha, že se stačí zvednout po tom prvním zákroku, který trošku byl krkolomný, protože se mu to tam dvakrát změnil ten směr, ale on byl daleko. On odbruslil úplně mimo bránu. A je zajímavé, že Nelson to celé i rozjel, od modré čáry vystřelil. No tak bývá, že většinou přijede ten hráč z druhé vlny a vlastně sbírá ty odražené kotouče. A potom se mu naskytne takováhle příležitost. A možná i s pomocí Jensena, tady to uvidíme dobře. Jednoznačně. A i golmana. I když si myslím, že i kdyby tam nebyl Jensen, že on by to zatočil, aspoň podle polohy té hole, jak se tam dokázal jako levák dostat. Nelson potvrzuje, když jsem přijížděl po té prohrané sérii s Washingtonem, že bude patřit mezi hlavní ofenzivní postavy svého týmu. V letošní sezóně účastník i loňského světového šampionátu, kde dal 5 gólů a byl druhým nejlepším americkým střelcem za Tylerem Johnsonem. Letos 20 branek v základní části. Teď dám vyráží a velká šance, kterou měl Jimmy Vesey, už to mohlo být 2-0. Dáno, přiznám se bez mučení, že jsem nečekal, že tenhle zápas by přitáhl takovou pozornost. A pěkná nabídka pro Patrika Bjerkstranda. A krásně zahnutá přihrávka mezi bruslem i amerického beka. Andersley, Bonino, Tory Krug, hezká otočka, obránce Bosnu, potom ale trefil do brusle Patrika Bjerkstranda a tady se nabízí jeho mladší bratr Oliver. Oliver Bjerkstrand a skvěle se vrátil Justin Falk. Toho potom přimáčkl na mantinel Jesper Jensen. Na druhé straně se tlačil dopředu Morin. Útočník Kolumbusu teď čeká na přihrávku před brankou od Nika Bonina, nedočkal se. A kolem Folka se teď protáhl Frederik Storm. A ještě přihrávka, není to gól. Obrovská šance Dánů. Myslím si, že to byl Oliver Bjerkstrand, který netrefil branku. A členové dánského realizačního týmu, kteří natáčejí zápas tady z komentátorského stanoviště, se drží za hlavu nevěřícně. Krásná akce, hlavně od tohle je ta první možnost, ta Hartova nahrávka na teč Bjerkstrandovi, ale potom to tam nádherně udělal Storm, tak ještě Bjerkstrand předtím, to je hokej opravdu nahoru dolů, lidem se to líbí, vtáhlo je to do hry, dvakrát Bjerkstrand se dostal do dobré pozice a tady už je konečně Storm, který se tam vyhnul Justinu Folkovi, který toho měl plné zuby, už byl dlouho na ledě a nestačil bruslit a po třetí Bjerkstrand. Se Jones, Adam, teď si jeho tým může vydechnout. Sledovým klidem, Brock Nelson ustál tuhle situaci. Ale co teď nevyužil nejlepší střelec Američanů? Tamto... Skvěle mu připravil puk Rilly. Nádherně Mike Rilly obtočil kolem brány, Nelson v naprosto ideální pozici a tady to bylo vidět. Ten kotouč mu sklouzl pod čepelí. Jak chtěl zatlačit špičkou do puku a chtěl ho dát nahoru nad ten beton, tak mu to technicky nevyšlo, to provedení. No, musíme také uznat, že dám se tam roztáhl, takže ten spodek měl docela pokrytý. A do rychlé protiakce jde Madsen a po něm Hart. Niklas Hart teď byl v dobré pozici.
Jesper B. Jensen. Hart. Jesper B. Jensen. Folk.